Tak už pojď do té koupelny, pojď. Pojď do koupelny. Co tam děláš? No jo, teď ti říkám, pojď do koupelny, dáme čistou. Máš to až u kolen. Co tam je? Je tam e? Tak pojď do té koupelny, jdeme do koupelny, běž do koupelny, já jdu za tebou. Tam si to dej na tu hromadu. Tak. Dobrý, a jdem vyměnit tu plínu, jo? Ano? Ukaž, co jdem vyměňovat. Ukaž, kde máš plínu. Tam, tak jdem na to.